Vítejte u videonávodu, ve kterém vám ukážu, jak v programu Pohoda v daňové evidenci zadat zálohovou fakturu a následně ji uplatnit v konečné faktuře. Zálohovou fakturu zadáte dle potřeby do agendy vydané nebo přijaté zálohové faktury. Pro příklad budu pracovat s vydanou zálohovou fakturou. Nejdříve zvolíte nahoře hlavní nabídky fakturace a vydané zálohové faktury. Kliknete na ikonu pro založení nového záznamu a zadáte částku zálohy. Poté pokračujete vyplněním dalších informací, jako je například firma nebo forma úhrady. Vytvořenou zálohovou fakturu uložíte pomocí ikony diskety. Úhradu zálohové faktury provedete v agendě pokladna nebo banka. Z hlavní nabídky zvolíte účetnictví a například agendu pokladna. Kliknete na ikonu pro vytvoření nového záznamu a v zobrazeném dialogovém okně vyberete možnost úhrada, likvidace s plným výběrem pohledávky nebo závazku. Potvrdíte tlačítkem vložit. V zobrazeném seznamu dokladů vyhledáte příslušnou zálohovou fakturu, postavíte se na ní a po levé straně nahoře zvolíte povel zlikvidovat. Vytvořený pokladní doklad uložíte. Konečnou zúčtovací fakturu vytvoříte v agendě fakturace a vydané faktury. Vytvoříte nový záznam a na záložku položky faktury nejdříve uvedete kladnou částku. Pro přenos zálohové faktury zvolíte nahoře z hlavní nabídky záznam, přenos a zálohové faktury. V zobrazeném seznamu vyhledáte konkrétní zálohovou fakturu, postavíte se na ní a po levé straně nahoře zvolíte povel přenést do dokladu. V zobrazeném dialogovém okně zkontrolujete jednotlivé částky a potvrdíte tlačítkem OK. Poté program zobrazí upozornění, že po editaci částek odpočtu zálohy si ověřte správnost údajů. Potvrdíte OK. Poté vás program přepne zpět do agendy vydané faktury, ve které již vidíte uhrazenou zálohu zadanou s mínusem. Vytvořenou fakturu uložíte pomocí ikony diskety. V případě, že je kladná částka faktury a hodnota zálohové faktury shodná, to znamená, že ve sloupci k likvidaci je částka 0, a k zálohové faktuře nebyl vytvořený daňový doklad přijaté platbě, je potřeba provést vyrovnání DPH. Tento povel najdete, pokud budete stát na konečné zúčtovací faktuře a zvolíte nahoře hlavní nabídky záznam a vyrovnání DPH. Program zobrazí dialogové okno, ve kterém zmiňuje, že faktura obsahuje odpočet zálohy a částka k likvidaci je nulová. Chcete provést vyrovnání DPH do pokladny? Potvrdíte tlačítkem OK. Na základě tohoto povelu program vytvoří opravný doklad v agendě pokladna, který slouží pro úpravu základu daně z příjmu. Celková částka tohoto dokladu je nulová, to znamená, že neovlivní stav pokladny. Vytvořený pokladní doklad uložíte pomocí ikony diskety. Zobrazenou hlášku, že celková částka na dokladu je nulová, potvrdíte tlačítkem OK. Takto uložený pokladní doklad vstoupí do agendy peněžní deník.